Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Dnes si popíšeme životní filozofii, díky které překonáte mnoho těžkých chvil, splínu, strach, stres či frustraci. Existují určité životní postoje a filozofie, které, když si osvojíme a stanou se součástí našeho myšlení a tím i života, snadněji tak překonáme těžké chvíle, kdy cítíme splín, strach, stres, vztek či frustraci. Kdykoliv do našeho života přijde jakákoliv těžká chvíle, nebo dokonce krize, správná životní filozofie nám pomůže udržet si pozitivní životní postoj, nadhled a pomůže nám danou situaci překonat a vyjít z ní silnější. Bez ohledu na to, zda jde o krizi na osobní úrovni, jako třeba krize ve vztahu, v podnikání či v osobních financích, nebo také na úrovni globální, jako je například pandemie či krize ekonomická. Už se vám to taky stalo? Tak už jste dříve zažili nějakou krizi? Vsadím se, že ano. Protože, jak se říká, zaživa se vždycky něco stane. Možná se něco nepovedlo, tak jak jste očekávali a vrhlo vás to do nečekané a nepředvídané situace, ve které jste si nevěděli rady. Možná jste se na někoho spolehali, ale ten se nezachoval tak, jak jste si mysleli, že se zachová. Možná jste zažili situaci, o které jste si mysleli, že ji máte zcela a plně pod kontrolou, ale nakonec se vyvrbila zcela jinak. Možná jste si mysleli, že máte skvělé, jisté a bezpečné zaměstnání, ale postupně jste zjistili, že tomu tak není. Možná jste si mysleli, že mezi vámi a vaším partnerem je vše v pořádku, ale najednou řešíte rozchod. Těch situací může být opravdu celá řada, ale asi tušíte, co mám na mysli. Je to tak? Představte si prostě jakékoliv situace, které vás nějakým způsobem vykolejí, vyvedou z míry a uvedou do stresu, naštvání nebo strachu či splínu nebo frustrace. Stává se to. Je to tak? Nevždy nám vše vyjde na 100%, tak jak si představujeme. A také rozhodně nevždy máme vše ve svém životě pod 100% kontrolou. To je normální. S problémy a těžkými chvílemi nebo dokonce krizemi se v průběhu života potýká každý den člověk od úsvitu věku. Podle statistik se každý člověk alespoň jednou v životě potýká se ztrátou zaměstnání, finančními problémy, rozchodem s partnerem nebo zdravotními problémy. Život je prostě takový. A děje se nám všem. Skutečný charakter člověka se projeví právě v těchto chvílích. Když do našeho života vpadne krize podobně náhle, jako když meteorit padá k zemi a ničí vše, co mu stojí v cestě. Ukáže to na charakter člověka samotného. Existují totiž dvě skupiny lidí. Ti, co se z toho rozsypou a jen těžko se dávají do pořádku a dlouho jim trvá, než se z takové situace zcela zotaví, pokud tomu vůbec dojde. A pak jsou ti, kteří jsou samozřejmě zpočátku zaskočení, rozhodně jsou rozhození, určitě jsou danou situaci otřesení a možná také nějakou chvíli paralyzování. Pak se však rozhodnou, přestanou si stěžovat, přestanou se zaměřovat na trosky toho, co jim z jejich života zbylo a znovu vykročí na cestu a vyrazí kupředu za svými sny. Jak je to možné? Jak se i přes osobní krizi posunout v životě kupředu? A co by bylo nejlepší udělat, abychom se z krize, která v našem životě možná v tuto chvíli panuje, nezbláznili? Jak to zařídit, abychom nespanikařili a ze strachu jsme neustrnuli na místě? Paralyzování bez možnosti racionálně přemýšlet a jednat. Co udělat, abychom z krize mohli naopak vytěžit a být silnější a lepší? Obrovský rozdíl udělá právě vaše životní filozofie. Celý rozdíl je právě v životní filozofii každého jednoho z nás. Rozdílné životní filozofie jednotlivých lidí určují, na co se v dané situaci zaměří a kam nakonec ve svém životě směřují. Jestliže se chcete dozvědět více o jedné životní filozofii, která vám pomůže překonat mnoho spousty strachu, splínu, frustrace, tak klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.